Byla to bouřlivá, nepokojná doba. Vedle bolesti, strádání, politicko-náboženských konfliktů a zvratů však přinesla tomuto národu i jakousi duchovní útěchu v podobě jedinečné knihy, kterou dodnes považují mnozí Češi, Moravané i Slezané za svůj národní klenot. Jedná se o Bibli Kralickou, nejznámější český překlad Bible, který svým významem daleko přesáhl dobu svého vzniku. A chcete-li se o této knize i o době, ve které vznikla, dozvědět víc, vydejte se se mnou a mými hosty na procházku časem. Přečtu vám také něco ze vzpomínek muže, který byl přímým svědkem událostí na přelomu 16. a 17. století. Jmenuji se Matěj Prokop. Když se naše rodina z Boleslavy do Ivančic přestěhovala, byl jsem ještě dítě. Jméno mé v žádných učených knihách nenajdete, nevykonal jsem nic pozoruhodného, což by kronikářům za zmínku stálo. Za dlouhý svůj život jsem však množství velkých mužů poznal, o kterých bych vám chtěl vyprávět. Vyprávět vám budu o minulých dobách temných, ale též o světle slova, kteréž nejen mě, ale i tisícům dalších pomáhalo žíti. Nejprve se však 100 let zpátky navraťme, kdy po uběhlých, strašných a krvavých válkách husitských Petr Chelčický cestu násilí zavrhl a na základu jeho učení se bratrské společenství zvané Jednota bratrská tvořiti počalo. Dej svůj meč na jeho místo. Všichni, kdo se chápou meče, mečem zajdou. Země byla zbídačená, schudlá. Lidi v podstatě se nedočkali toho, co jim třeba mistr Jan Hus nějak kázal. Nedočkali se toho takzvaného Božího království. Ty husitské války v podstatě tu zemi splundrovaly. A tahle ta frustrace se stala jakýmsi motorem toho dalšího dění. Pár mladých chlapců, kteří byli velice horliví, se rozhodli odejít. No a začali s nějakou touhou to Boží království, po kterém tolik toužili, chtěli začít žít, jo? Takže se jakoby v něčem oddělili od té společnosti, vytvořili jako jej hlouček, četli Boží slovo, modlili se. To je někde ten počátek vzniku ty jednoty, tehdy se to ještě Jednota bratrská nemenovalo, ale oni si říkali Bratři zákona Kristova. A v roce 1464 vytvořili takové svolení na horách Rychnovských, a tam někde je ten počátek nebo ten původ vzniku Jednoty bratrské. Lidi, kteří se rozhodli, že to, co v Bibli čtou, taky budou žít. Oni odmítali zpočátku vnější společnost kompletně. Proto byli považováni, a myslím, že právem, za sektu, protože se vlastně vyčleňovali ze společnosti, uzavírali se, nepřijímali každého do svých řad. A v tom odporu vůči vnější společnosti například odmítali jakoukoliv účast na státních úřadech. Nebo odmítali některá řemesla, taková, která produkovala, řekněme, luxusní zboží. Žili prostým, přísným životem, snažili se naplnit ten ideál, jak ho vyčítali z Nového zákona. To se neutajilo v té vnější společnosti a ta pověst o nich se začala šířit. A přicházeli lidé, kteří toužili potom brát účast na tom ideálu. Noví a noví lidé. Bratři posléze překonali své učení o oddělenosti od světa a jednota se vzdělanosti i můzám otevírati počala. Silný důraz na vzdělání položila, jakož v době té zvykem nebývalo.
Kde to bylo možné? Kde jednota našla nějakého ochránce, který dovolil, aby tam mohla existovat? Tak hned, ať už to bylo ve městě nebo nějakým menším městečku, tak hned vedle sboru vznikala bratrská škola. A ta bratrská škola, to byl úplně skvělý fenomén pro tu společnost, protože bratři hledali cestu, jak těm dětem přiblížit vzdělání atraktivnějším způsobem, než tak, jak to bylo běžný v rámci těch normálních škol. To samozřejmě vonělo měšťanům, vonělo to i šlechtě, takže se stávalo, že do těch škol začali dávat svoje děti i měšťané, i šlechta, a taky ty školy samozřejmě finančně podporovali, což bylo strašně důležitý. Jednota bratrská velmi brzy odhalila epochální význam knihtisku. Ostatně v Čechách se knihtisk objevil velmi rychle poté, co ho Gutenberg někdy kolem roku 1440-1450 vymyslel. Tak jenom pár let poté se knihtisk dostal do Čech a jednota bratrská ho se naučila velmi účinně využívat. Rychle pochopila, že v knihtisku je velmi účinný nástroj, jak šířit její myšlenky, její učení a všechno to, co chtěla sdělit té vnější společnosti. Když v mém jinošském věku jsem poprvé do světa vědění vstoupil a svoji první knihu jsem přečísti směl, v dosud nepoznaném úžasu jsem zůstal. Maminka, kteráž čísti neuměla, byla vděčná, když jsem jí nahlas předčítal. Tehdy jsem porozuměl, proč vrchnost s nelibostí hleděla na to, když prostí lidé knihy čtou. A právě proto bratrská tiskárna trnem v oku církevním moci pánům byla. Tady je nutno připomenout, že jednota bratrská zakoušela pronásledování od samého počátku svého vzniku. Bylo to především ze strany katolíků, kteří snadno získávali souhlas krále k potlačení jakéhokoliv jiného náboženského hnutí. Ale bylo to i ze strany utrakvistů, kteří představovali umírněné křídlo české reformace. To oni porazili tábority v bitvě u Lipan. Kdo nás odloučí od lásky Kristovy? Zarmoucení-li, aneb úzkost? Nemohu zapomenouti na biskupa Blahoslava. Moc se mi líbil. Děti ho měli zvláště rády, protože humor mu nebyl cizí. Jeho moudrá ponaučení jsem si vždycky dlouho pamatoval. Pokud byste nepoužívali dary a schopnosti ve vědě, vzdělání či v umění, zakopali byste tak své hřivny a nenaplnili úkol, který vám dal Bůh. Vymyslel i novou učebnici, kterou už nazval Slabikářem. Někdy na očích nosíval takovou zvláštní věc. Říkával jí brýle, že prý s nimi lépe vidí. Vzpomínám, jak jsme se nad tím divili a brýlím se smáli. Dnes se už tomu nikdo nesměje. Já však jsem dosud Pánu Bohu vděčný za svůj dobrý zrak, neboť jsem nikdy ony brýle nepotřeboval. To, co je pro ně typické, protože on byl v podstatě od základu reformátor, začal reformovat. První, co rozšířil, bylo právě školství jako takové. Byla tam bratrská škola, byl tam rozkvětlý bratrský sbor, takže on se rozhodl, tadyhle to zázemí nějakým způsobem je, tady vytvořím školu pro budoucí bratrské kazatele. Další, co posouval, je, že hledal cestu, jak vytvořit bratrské gymnázium, aby ty děti, které dostudují tu takzvanou první základní školu, aby mohli ve vzdělání postupovat. Takže po dohodě a po setkání s Wittenbergskou univerzitou i on posunul nebo rozvinul dál vzdělávání v tom, že vznikla takzvaná akademie, takové bratrské gymnázium. To byl další vlastně posun, kam on to školství dostával. Jeden z nádherných experimentů, který totálně vyšel, je, že brali ty děti do těch řemeslných dílen,
mezi ty drobné řemeslníky, podnikatele. Takže ty děti to viděli, jak se to vlastně učili. Tak oni tímhle způsobem šli mnohem rychleji dopředu. Zároveň s tím vlastně se rozvíjelo i v těch dětech nějaké, kdo měl umělecké vlohy nebo nějaký talent, tak se rozvíjela i tahle ta oblast. Takže jednota se postupně otvírala i oblasti hudby, zpěvu a vůbec umění jako takovému. Na základě jakéhosi jiného pojetí bratrství, kde prostě žili bratři, sestry pohromadě, tak bylo umožněno, aby v těchto školách mohli se vzdělávat i děvčata. A myslím, že to je právě i z toho porozumění, že opravdu před Bohem jsme si všichni rovni. Že to není otázka prostě postavení nebo nějaké úrovně něčeho. Takže v těch školách byli jak děti měšťanů, jak mládenci, tak děvčata, tak samozřejmě i děti šlechticů anebo úplně obyčejných lidí. Mé dětství bylo krásným obdobím her, nových objevů, avšak nejraději jsem ve volných chvílích četl. Dosud netuším, čím jsem si přízeň našeho biskupa Blahoslava zasloužil, že mi ke čtení půjčoval vzácné knihy z bratrské knihovny. Hlavně, Matěj, nezapomeň, že učenost a umění nejsou k našemu obohacení, ale toliko ke službě. Na počátku 60. let 16. století vznikla v Čechách situace, která byla pro jednotu bratrskou a pro tiskárny Českých bratří velmi komplikovaná. Zatímco na Moravě pořád ještě platil úzus jakési tolerance a koexistence mezi nejrůznějšími sociálními skupinami, mezi nejrůznějšími konfesemi, mezi nejrůznějšími lidmi. Proto Jan Blahoslav mohl převést tiskárnu z Čech do města na Jižní Moravě, do města Ivančic, kde byla bratrská škola a kde bylo jedno z významných center jednoty bratrské. V té době vlastně jednota bratrská přicházela z orientace na luteránské Slezsko a Sasko k orientaci na západoevropský kalvinismus. To byl jeden z těch kroků Jana Blahoslava. A právě v těch městech, jako byla Bazilej, kde on studoval, nebo Ženeva, tam následovníci Jana Kalvína kladli velký význam na slovo, na řečené slovo, na psané slovo, na Biblii a její studium. Tiskárna v bratrském domě mne vždy uchvacovala. Již tehdy jsem rozumět začínal, jakým vzácným pokladem je takový nenápadný svazek potištěného papíru. Když byl Jan Blahoslav osloven bratřími, aby se pustil do překladu Nového zákona do češtiny, tak skutečně váhal. Jeden z důvodů byla velká zaměstnanost Jana Blahoslava. On už v té době byl hlavním archivářem jednoty bratrské, později dostal funkci takzvaného písaře, což bylo něco mezi kronikářem a my bychom moderně dneska řekli tajemníkem jednoty bratrské. A posléze byl zvolen biskupem a stal se jedním z členů toho nejužšího vedení jednoty bratrské. Ale ten důvod k tomu váhání byl mnohem, mnohem hlubší. Jan Blahoslav si uvědomoval závažnost toho úkolu a náročnost toho úkolu. Vzpomínám si, kdy se s Janem Blahoslavem počaly divné věci díti. Děsivé noční můry a podivné obrazy o válce a krveprolitích jej mnoho týdnů pronásledovali a tísnili. Častěji než dříve jsem ho pak ustaraného vídal ve vážných rozhovorech s bratrem Solínem, vrchním tiskařem. Jsem přesvědčen, že sám Bůh mi seslal ony prapodivné obrazy. Náš národ bude potřebovat útěchu a povzbuzení v temných časech, které brzy nastanou.
A právě tehdy počal pracovat i na knize Mému srdci obzvláště milé, na překladu Nového zákona. Když se konečně tedy do této práce pustil, tak se jí zhostil velmi pečlivě, jak bylo jeho zvykem. On si totiž vytknul veliký cíl. Chtěl svým překladem vytvořit literární jazyk a vysoce kulturní bohatý sloh, který by se stal vlastně normou českého jazyka a který by se vyrovnal ve své kvalitě jazykům klasickým, jako byla latina nebo řečtina. Nejprve si prostudoval všechny české překlady, které do té doby v Čechách vznikly za posledních 150 let před ním, a těch bylo celá řada. Byly to ovšem všechno překlady z latinské vulgáty. On si prostudoval tyto překlady, srovnal je s řeckým originálem a nalezl v nich více než 600 různých chyb a odchylek. Za druhé, Jan Blahoslav se pustil do všech slavných překladů zahraničních a tam hlavně studoval otázku metodiky překládání. Je to podivuhodný. On vznikl Nový zákon nejen jako poctivý překlad, skutečně velmi kvalitní poctivý překlad, ale zároveň byl živý, byl moderní a díky tiskárně a díky tomu, jak jednota fungovala, se stal velmi rychle přístupný k úplně obyčejným lidem. Smrt biskupa Blahoslava přišla zcela nečekaně. Bylo mu 48 let. Toho dne jsem měl vypomáhat v tiskárně, ale do díla mi příliš nebyl. S překladem Nového zákona jsem vyšel do polí, abych oplakal muže, kterýž mi byl téměř vlastním otcem. A tam jsem pocítil moc živého slova. Obklopen Božím stvořením jsem okusil onu posilu a útěchu, kteráž plynula z půvabného překladu knihy Boží. A řekl Ježíš, já jsem vzkříšení i život. Kdo věří ve mne, byť pak by umřel, živ bude. A každý, kdo je živ a věří ve mne, neumřeť na věky. Velmi zvláštní skutečnost se odehrála roku 1578, kdy na slavné bratrské škole, mluvíme o Ivančické bratrské akademii, se potkali dvě velmi výrazné, politicky výrazné osobnosti. Tím prvním byl tenkrát 14-letý Karel starší ze Žerotína a tím druhým byl 9-letý Karel první z Lichtenštejna. Tyto dvě postavy měly velmi podobné zázemí. Karel starší ze Žerotína byl třetí generací Žerotínů, tedy těch, kteří byli ochránci jednoty bratrské. Karel první z Lichtenštejna byl synem šlechtice nebo šlechtického rodu, který zase naopak měl velké statky na Jižní Moravě, Dolním Rakousku. Tedy oběma Karlům se dostalo velmi dobrého, prestižního, řekli bychom špičkového vzdělání. Ale zároveň tam byl také ten důraz na to, aby všechno, co se nějakým způsobem naučilo, bylo dobré pro život. Ivančická škola získala na věhlasu vzhledem k tomu, že se stala akademií. To znamená zařízením, kde mohli učit i věhlasní učitele. Jejím rektorem se stal Ezrom Rüdiger z Wittenbergské univerzity, který byl opravdu vynikajícím pedagogem. Možnost té školy spočívala v tom, že byla samozřejmě odborně na výši, ale současně museli její žáci platit školné, což byli šlechtičtí synové, proto se jí také říkávalo Šlechtická akademie. V roce 1577 byl na popud olomouckého biskupa, který samozřejmě jako exponent katolické strany stál velmi silně proti jednotě bratrské a veškerým aktivitám.
byl vydán císařský dokument namířený proti takzvaným náboženským novotám na Moravě. Tím pádem katolická strana získala mandát pro zásah proti jednotě bratrské, a tedy proti jejím aktivitám v Ivančicích. Když se olomoucký biskup o utajené tiskárně dozvěděl, nařídil, aby do Ivančic přišla inspekce. Bratři na nic nečekali a během jedné noci potají celou tiskárnu přestěhovali na Kralickou tvrz, kde pod ochranou žerotínů nalezla bezpečný úkryt. Jan Starší ze Žerotína, otec Karla Staršího ze Žerotína, tuto akci Kralice připravoval delší dobu. On tedy koupil Kralickou tvrz, celou ji zrekonstruoval, osídlil okolní vesnice a on byl výborný v ekonomické a hospodářské rovině. Skutečně připravil něco, co dneska bychom mohli nazvat samovýdělečný hospodářský dvůr, který měl sponzorovat celý ten překlad Bible a vůbec provoz tiskárny a všech zaměstnanců. Přenesení tiskárny do Kralic velmi posílilo identitu obce, protože celá tato obec byla spjata s bratrskou tiskárnou. Přišli sem učení teologové, znalci jazyka. Pochopitelně tady byl také kralický bratrský sbor a tím vzniklo unikátní biblické centrum, které bylo velmi moderní, na tehdejší dobu jedno z nejmodernějších pracovních center v Evropě. Neskutečné štěstí naplnilo srdce mé, když jsem z milosti Boží stanouti směl u zrodu dalšího velkého překladu, tentokrát Starého zákona. Celá Bible česká, kterouž mnoho nejlepších božích služebníků po mnoho let usilovně překládalo do jazyka českého, stala se naplněním touhy bratra milého Jana Blahoslava. Bible kralická byla dílem celé řady překladatelů, tiskařů, pomocného personálu. Nejednalo se o dílo jednoho člověka. Dá se říci, že ten proces vzniku byl opravdu velice dlouhý, zabral několik desetiletí. Český text vznikal na základě původních jazyků, což znamená hebrejštiny, aramejštiny, řečtiny, což byl v našem prostředí také unikát. Poprvé vlastně český čtenář dostává do rukou Bibli v češtině přeloženou z původních jazyků. To je opravdu, dá se říct, unikátní záležitost a o tom, že bratři tehdy odvedli dobrou práci, tak svědčí to, že Bible kralická je hojně používaná dodnes. Po dobu nezletilosti svého mladšího bratra Jana Diviše, ale pak i po jeho předčasné smrti, spravoval žerotínské panství na Rosicku a Náměstsku Karel Starší, který se v té době de facto stal jedním z nejmocnějších, ale také nejvzdělanějších mužů Moravy. Karel ze Žerotína, nebo později Karel Starší ze Žerotína, jak si začal po roce 1600 říkat, vlastně následuje Jana Blahoslava ve výrazné orientaci na vzdělání. On studoval v Itálii a studoval především v západní Evropě na kalvinských univerzitách v Ženevě, v Bazileji a ve Štrasburku. Navštívil země na východ od nás, ale navštívil také Nizozemí, Francii a Anglii. Čili on, když se po 10 letech vrátil ze svých studií, tak vlastně se stal na Moravě jedním z nejlépe orientovaných znalců práva, znalců teologie a vzdělanců v celém profáním světě tehdejší střední Evropy. A především on si ze svých cest přinesl známosti s významnými učenci tehdejšího světa a právě těmto teologům potom posílal své příbuzné a známé na další studia. Čili on se vlastně stal jakýmsi zprostředkovatelem ve světě jednoty bratrské pro vzdělání a kultivování jejich mladých členů, a to zdaleka ne pouze ze šlechtického prostředí.
co z Žerotína dělalo výjimečnou osobnost, byla zejména náboženská vroucnost. I na tu dobu, myslím, že výjimečná. A také přesvědčení, že je třeba podřídit vlastní zájmy a také náboženské zájmy jakémusi zájmu veřejnému, zájmu země. Žerotín byl moravský patriot, to je z celého jeho života velmi zřejmé. A byl to člověk, který měl obrovskou úctu k právu. A zemské právo, dneska bychom asi řekli ústava, bylo pro něho vším. Uměl mnoho řečí. Je docela zajímavé, že kromě češtiny a dokonalé latiny ovládal výborně francouzštinu, velmi dobře italštinu a do značné míry i němčinu. Znamenalo to, že on měl přístup ke všem možným zdrojům informací a měl ovšem i vynikající postavení. Člověk jeho typu byl někým, kdo viděl i do politických a jiných všelijakých souvislostí a hrál ovšem i vynikající roli v českých zemích, respektive na Moravě, která byla samostatným markrabstvím v té době stále. Navzdory své společenské prestiži, postavení a moci, musíme si uvědomit, že Karel Starší dosáhl v podstatě i na nejvyšší postavení v rámci Moravy. Byl moravským zemským hejtmanem, což znamená v podstatě po císaři druhá nejmocnější osoba na Moravě. Tak přesto se neváhal podřizovat autoritám své církve, to jest jednoty bratrské, což svědčí i o osobní pokoře. Žerotín je člověkem ryzího srdce. Je to člověk, který skutečně dělá to, čemu věří a věří tomu, co dělá. Žerotín je člověk, který byl 4x ženat a který všechny své manželky měl celého srdce rád. Když se oženil po 4. jako 50letý a vzal si svoji stejně starou sousedku Kateřinu z Valdštejna, tak vlastně našel vztah, který fungoval až do konce jejich života a který byl i ve stáru nesmírně něžný. My jsme se jako studenti učili paleografii i z jednoho ze Žerotínových dopisů. A tam v roku 1622 Žerotín, tehdy už žádný mládenec, svou ženu oslovuje. Mí nejmilejší srdce, aby zdrává jí souc, všelijak se dobře měla, věrně a upřímně bych přál, jako sám sobě. Tady toto vroucí přání je jakoby, podle mého názoru, jistým vyjádřením Žerotínova vnitřního duchovního života. K místům, která stojí v Kralicích, zcela určitě za zmínku patří kostel. K bohoslužbám se zde scházeli lidé z vesnice, tiskaři, ale také teologové, kteří pobývali v biblickém centru na Kralické tvrzi. Bratrských shromáždění se účastnila i náměštská vrchnost. Jednota bratrská v době svých počátků byla ve své podstatě velmi uzavřená a vytěsňovala šlechtu. Tady vidíme skutečně dějný zlom, kdy bratři velmi důsledně uplatňovali rovnost před Bohem právě i na bratrské šlechtice a kralický kostel nebo kralický sbor je toho nádherným dokladem. Bratrské kostely obecně byly velmi skromně zdobeny. Kralický kostel nebo kralický sbor je výjimkou. Vidíme v jeho interiéru 10 nápisů. Některé z nich se dochovaly ve velmi dobré kvalitě a jeden z nich právě dokládá tento střízlivý postoj šlechty k prostému lidu, kdy je ve fresce zaznamenáno: milujte světlo moudrosti, vy, kdo spravujete lid. Tento nápis je určen právě šlechtě, která spravovala a byla v úloze vedoucích národa. V této době se nacházela mezi šlechtici řada mecenášů, ale i v tomto ohledu byl Žerotín výjimečný rozsahem toho mecenátu, počtem osob, které podporoval, sociální skladbou tedy těchto jím podporovaných jedinců, ať už to bylo synové z aristokratických rodin, většinou spřízněných
z rodem Žerotínů, nebo to byli lidé z jeho panství, kuchaři, zedníci, které si brával sebou na cesty do zahraničí, aby poznali svět a něčemu se tam naučili. Samozřejmě Žerotín byl natolik vzdělaný a natolik bystrý člověk, že dokázal rozpoznat talentované, nadané lidi a velmi si jich vážil. A proto ho také musel zaujmout Janus Komenský, mladý, se kterým se setkal patrně už na začátku 17. století. No tak se na něho podívej. Nakonec k nám přišel pěšky. Za peníze, které se mu dal na cestu, si koupil tyhle knížky. Když pobýval mladý Jan Amos u Žerotínů, všechny překvapoval svými znalostmi a hlubokostí svých myšlenek, které předbíhaly dobu. Osobně se pak velice zajímal o nové kompletní vydání Bible Kralické. A právě Jan Amos to byl, kdo později o Karlu starším napsal, že to byl muž, kterýž zakusiv dravost i žalost světa tohoto, přece v nejpoklidnějším přístavu svědomí svého mír zachoval. Tak Komenský k obhajobě povstal pro časté obviňování Karla staršího ze zrady českých stavů. Hájil tak jméno muže, kterýž vždycky na základě svého nejlepšího svědomí a přesvědčení jednal. Je to asi nespravedlivé svalovat vinu za neúspěch stavovského povstání na Karla staršího z Žerotína, který vlastně jeho postoj byl upodstatněný, zdůvodněný, nejednalo se o zradu, ale samozřejmě řada jeho souvěrců mu to vyčítala a nemohla mu to zapomenout. Karel ve své mládí, tak jako většina šlechticů, měl pochopitelně vojenskou zkušenost. Možná, že tam si Karel vypěstoval určitý postoj ke konfliktům a celkem zásadově zastával pohledy Petra Chelčického, tedy konflikt za každou cenu řešit mírovou cestou. Tak jak víme, tak Karel byl přesvědčen, že Bůh násilnému řešení nepožehná. Zdá se mi, že se v poslední době jaksi trápíš. Ničeho se tolik neděsím jako nového vzplanutí války. Jsem hluboce přesvědčen, že Bůh není na straně českých stavů. Víme, že Žerotín souhlasil s tou ideou českých stavů, ale ne se způsobem prosazení této idei. Tedy je skutečně otázkou, jestli hodnotit Žerotínův postoj jako selhání, protože víme, že stavovské povstání konec konců odstartovalo velmi krutou 30-letou válku, která vyplenila celou Evropu. Žerotín možná v této věci měl úlohu proroka. Je to věc nadmíru zvláštní, že jsou lidé se mnou tak velice nespokojeni, když jsem nic jiného doposud nedělal, než radil k míru. O něj jsem se staral s opravdovostí a vynaložením všech sil. Vůči nikomu jsem se neprovinil slovy ani skutky, a též ve vztahu k Čechům jsem nikdy nevyhlašoval, netvrdil a nedokazoval, že nemají pravdu ve věci samé. Vlastní provedení té věci jsem sice neschvaloval nikdy, ale nikdy jsem jim kvůli tomu nebyl nepřítelem. Pokud se hovoří o osobních vlastnostech Karla staršího ze Žerotína, velmi často bývá zdůrazňováno, že si neliboval v radikálních řešeních, že si neliboval ve vojenských řešeních a že jakoby lavíroval mezi různými politickými a ve válečných dobách také vojenskými tábory. Ono to nebylo ani tak dáno jeho osobní povahou, jako spíše osobní zkušeností. Mladý Žerotín se účastnil dvou docela zajímavých vojenských tažení. To jedno bylo na pomoc tehdy ještě i genotskému francouzskému králi Jindřichu Navarskému. To druhé potom bylo na obranu střední Evropy proti Turkům na území dnešního Maďarska. Když se z těchto cest vrátil a začal se věnovat úřední a politické kariéře, dospěl k názoru, že v podstatě je jenom jedno řešení, jakým způsobem člověk může předcházet konfliktům nebo ty konflikty řešit. To je jednak právo a jednak morálka. Častokrát jsem vzpomenul na děsivé vize bratra Blahoslava,
které se nyní naplňovaly přímo před našima očima. Nastaly temné časy. Nejprve bitva na Bílé hoře, pak hrůzná 30 let trvající válka, která nevyhnula se ani panství Žerotínů. My si musíme uvědomit, že 30-letá válka znamenala, že v českých zemích ubylo více jak třetiny obyvatelstva, což byl stav, který potom v poválečném období se nahrazoval po několik generací a který skutečně měl vliv nejenom na složení obyvatelstva, ale vlastně i na celý kulturní vývoj našich území. Nejvíc české země i Morava samozřejmě trpěly průtahy vojsk, poněvadž neustále přecházely armády císařské i švédské, nebo dánské, prostě spojenecké, ale vždycky ty armády potřebovaly vzít všechno, co ti lidé měli k obživě. Když jim to nechtěli dát, tak je třeba zavraždili, zapálili. A v takovýchto akcích bohužel vlastně byly likvidovány i kvalice. Karel starší ze Žerotína nechal tiskárnu ve Chvatu do náměště přestěhovati a hned na druhý den byly kralice vojskem vydrancovány. Ten velký Chvat bych chtěl ilustrovat právě na nálezu množství velkého depotu, jak by řekli archeologové, literek, čili těch kovových součástek, které byly používány k tištění a z nich byly vlastně skládány texty Bible kralické. Oni byli nalezeni v zámeckém příkopu v takové podobě, že je pravděpodobně, ať už někdo z obránců té tvrze, anebo naopak někdo z těch vojáků, který zřejmě tu tvrz dobýval, vysypal z okna do příkopu. Je to úžasný nález, který v podstatě ve střední a západní Evropě nemá v této podobě obdobu. Ale co je na tom zajímavé, když naši předchůdci z Moravského zemského muzea, kteří se zabývali rekonstrukcí působení jednoty a tištění Bible kralické, vzali některé ty literky a položili je na listy Bible kralické, tak mohli identifikovat konkrétní písmena, která jimi byla tištěna. A to považuji za velice zajímavou věc, která ukazuje na kulturní význam celého tohoto dění. Po porážce stavovského povstání čekala Karla staršího opravdu hektická doba, kdy jednak musel řešit záležitosti vlastní rodiny, vlastního rodu, který snažil se především zabránit konfiskacím jak svého rodu, tak i dalších příbuzných a přátel. Snažil se rovněž pomáhat exulantům z řad obyčejných lidí, obyčejných nekatolíků. Co skutečně způsobila 30-letá válka českým zemím, kdy mnoho lidí emigrovalo, mnoho lidí bylo zabito, mnoho sídel a obcí bylo vypáleno a zpustošeno a tato zem byla skutečně zdevastována. A v tom podhoubí českého národa, v té ilegalitě, zůstali různí lidé věrní víře svých otců, kteří potajmu četli kralickou Bibli. Po Bílé hoře nastalo v českých zemích zvláštní období, které trvalo v podstatě 150 let po dobu života pěti generací, což je téměř nepředstavitelné, poněvadž to znamená, že si museli z generace na generaci lidé předávat určité svědectví, určitý odkaz a nebylo to snadné, poněvadž velmi často nebylo výhledu. Jakmile kdokoliv zjistil, že si nechávají svoje knihy, že konají svoje shromáždění, že se setkávají, že společně zpívají, že se společně modlí, tak ti lidé byli pronásledováni, byli dokonce vězněni, zabíjeni. Vím, že tady máte zakázané knihy.
tak se stalo, že mnozí raději nechali celý svůj majetek a bylo to někdy velice tragické. Ti lidé s velkým nebezpečím utíkali, ale prchali za hranice a tam se usazovali. Tisíce jich bylo, co utíkali. A právě zde Bible z Kralic splnila svůj úkol. Svaté Boží slovo stalo se lidem posilou, útěchou i nadějí. Každodenním chlebem hladovým a trýzněným duším. Nutno říct, že Bible Kralická se stala ve své době mnoha Čechům, kteří odešli, nebo přesněji museli odejít do ciziny, drahocenným životním průvodcem. Stala se klenotem, jehož nesmírná cena, krom jiného, spočívala i v jazyku, ve kterém Jan Blahoslav Bibli překládal. Kralický překlad tak snese srovnání s jinými evropskými špičkovými překlady. Ve svém vyprávění opomenouti nemohu osobu Karla I. z Lichtenštejna, kteréhož jsem měl v paměti živě, když ještě s Karlem starším na Ivančické škole bývali. Jeho budoucnost však, jak jsme se posléze dozvídali, získávala podobu stále temnější. V době, kdy mladý Karel z Lichtenštejna nastupoval svoji kariéru, by zřejmě nikoho nenapadlo, že už za několik let bude povýšen do knížecího stavu a že bude představovat jednoho z nejvýznamnějších aristokratů v zemi. Na sklonku 16. století došlo k něčemu, co Karel starší ze Žerotína později charakterizuje tím způsobem, že podle něj Karel z Lichtenštejna otrlec převrhl. Čili, že změnil politický dres, řečeno dnešními slovy. Karel z Lichtenštejna po své konverzi byl nakrátko jmenován moravským zemským hejtmanem. To byla jakoby první ukázka, že ta konverze bude znamenat nejenom změnu v duchovní konfesní oblasti, ale že mladého šlechtice předurčuje také k další politické kariéře. Po Bílé hoře se o Lichtenštejnovi hovořilo jako o českém místokráli, neboť císař jej místodržícím v Čechách učinil. On jako český místokrál je jakousi personifikací potrestání stavovského povstání, ať už se na to sám svou aktivitou zasloužil více či méně, a on, na rozdíl od jiných šlechticů, neodmítne nebo nedokáže odmítnout předsedat tribunálu, který odsuzuje české povstalce a předsedá i soudu při exekuci na Staroměstském náměstí. Je to vlastně situace, kdy se Lichtenštejn stává tou osobností, která bude v dalších letech, a to i po své smrti v roku 1627, vystupovat jako ten, kdo reprezentuje, kdo personifikuje porážku stavovského povstání a potrestání jeho účastníků. Karel I. z Lichtenštejna, podobně jako kdysi císař Ferdinand I., spatřovali velké nebezpečí v knihách evangelických. A tak bez svolení císařského úřadu se již nic nesmělo tisknouti. Knihou nejnebezpečnější a nejhledanější se stala Bible Kralická. Pokud našli Bibli Kralickou, tak ji rovnou spálili. Té se báli nejvíc, poněvadž ta byla přeložena skutečně velmi poctivě z původních jazyků a byl v ní zřetelný náboj toho, jaké bylo i teologické myšlení jednoty, což už nebylo přijatelné. Karel starší ze Žerotína mnoha obětem pro následování osobně pomáhal. Poskytl azyl bratrským kněžím, pomáhal přímluvami i penězi. Na Brandýském panství našel azyl i Jan Amos Komenský. Mimochodem právě tady napsal svůj slavný Labyrint světa a Ráj srdce. Dílo, které věnoval svému
dobrodinci a ochránci. Ale roku 1628 vyšel velmi ostrý mandát, který už nedovoloval pobývat nekatolíkům v české zemi. A i když mu bylo císařem jako jednomu z mála nekatolíků nabídnuto, že smí zůstat na svém panství, přesto Karel starší ze Žerotína roku 1629 dobrovolně odchází spolu s ostatními bratry do exilu. Karel starší ze Žerotína zemřel v roce 1636, krátce po svém návratu z polského exilu na Moravu. Rodina si v té době nemohla dovolit okázalou smuteční slavnost. A tak zanedlouho málo kdo přesně věděl, kde se nacházejí jeho ostatky. Když v 18. století byla po nějakém dešti nalezena žerotínská hrobka, nastalo velké překvapení a vlastně následovníci žerotínů v Brandýse nevěděli, co s tím. A není zřejmě náhoda, že trvalo celých 100 let, než se podařilo domluvit, že žerotínské ostatky budou převezeny na statky jejich příbuzných do severomoravského Vludova u Šumperka. Je jakýmsi paradoxem, že tehdy katolický kaplan nechal nad Žerotínovými ostatky zpívat píseň, kde se Žerotín loučí s Čechami, když je naposledy odvážen do sousední moravské země. Podle mého názoru by Karel starší ze Žerotína měl být připomínán jakožto podporovatel protestantské věci, a to v rovině mecenáše, ať už mecenáše v životě významných bratrských osobností té doby, zejména Jana Amose Komenského, no a potom také podporovatele, ochránce a mecenáše bratrské tiskárny. Na počátku 18. století bylo oficiálně zákonem za Karla VI. Habsburského prohlášeno, že má být kacířství vykořeněno. Vysloveně vykořeněno, to znamená absolutní likvidace. A byly tak likvidační zákony, které si ani nedovedeme představit. Za těchto podmínek lidé utíkali, snažili se tam, kde je v cizině, v té spřátelné cizině mohli přijmout. Hlavní proud směřoval částečně do Saska ze začátku, to také bylo potom opuštěno jenom do okolí Hernhutu, tedy Ochranova, a potom zejména do Slezska až do Berlína. Bible Králická je jedním z největších počinů, který bychom mohli jednotě bratrské, ale vůbec kultuře druhé poloviny 16. století přisoudit. Myslím, že skutečně navazuje na to renesanční dílo Jana Blahoslava, tak, jak by si ho asi tento biskup jednoty bratrské představoval. Než vám přečtu poslední část z vyprávění Matěje Prokopa, dovolte mi několik slov závěrem. Myslím, že nemusíme ani moc studovat církevní historii, abychom pochopili, že čas od času mnohé církve tíhly k politikaření a že se starali o materiální věci víc, než by jim příslušelo. Do toho ale opakovaně přicházel jakýsi nový duchovní vítr v podobě různých křesťanských uskupení, která třeba ani nebyla zakotvena v žádné instituci a nedala se nikam zařadit. Často ale přinesla onen nezbytný impuls k tomu, aby se znečištěná církev vrátila zpátky ke svým čistým ideálům. Jednota bratrská byla jedním z takových hnutí. V průběhu její existence jí to přineslo mnoho pronásledování i nedorozumění. Cena Bible Králické je právě v tom, že vznikla za takových dramatických okolností. Nebyl to překlad, který by se zrodil někde v knihovně na akademické půdě, jen aby se neřeklo nebo aby někdo dostal zaplaceno. Vyrostla z vnitřní existenciální potřeby a stala se mimo jiné také nezbytným a životně důležitým základem boje proti zkažené společnosti. Díky jedinečnému překladu, za jehož uchování platili naši předkové často i životem, se stává Bible Králická zdrojem duchovního požehnání až do dnešních dnů.
nikdáž by mne nenapadlo, že i já jednoho dne ve věku kmeckém svou milovanou vlast opustím. Pro svoji víru, kterou jsem po předcích přijal, možné zůstati v zemi zotročené již nebylo. S rodinou nejmladšího syna mého ke skupině exulantů připojili jsme se, abychom zamířili do Polska. Jist jsem si byl, že vlast svou vidím naposled. Avšak v srdci mém jediná touha byla, aby budoucí pokolení Čechů se do vlasti opět vrátiti smělo a ve vlastní zemi podle slova z Kralic věrně žíti mohlo. Odkazuji tobě, národe český, za dědictví knihu Boží, Bibli svatou, kterouž synové mají z původních jazyků do češtiny s pilností velikou uvedli. A Pán Bůh tomu tak požehnal, že ještě je málo národů, kteří by tak pravdivě, vlastně i jasně, svaté proroky a apoštoly ve svém jazyku mluviti slyšeli. Přijmiš to tedy za svůj vlastní klenot, vlasti milá, a užívej toho ke slávě Boží a k svému dobrému a užitečnému vzdělání.